Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná Ž6. Začneme prvním cvičením, vyčtete zadání, přečti sloupce. Ve sloupcích jsou i předložková spojení, neboli předložkové vazby, tak si to připravíme pomocí interaktivního cvičení. Předložka se slabikou, čteme dohromady zaku a teď ve slově nádech zakubou. Výborně. Další. Na co? Předložka se slovem dohromady. Nádech. Na co py? Naša. Na šaty. Proku. Prokubu. A ještě jednou. A čteme na jednou. Nádech. Za kubou. Na copy, na šaty prokubu. A pozor, pokračujeme slovy. První slabika je náročnější. Svátek. Pásek. Dárek. Žluté, želva, mašle půjde, vezme. A další slova? Plišová. Růžová. Kožený. Vyrazit. Tak, připravili jsme si všechna slova i předložková spojení. Tak teď to přečteme ještě jednou po sloupcích společně. Tak pojďme na to. Dýchat. Za Kubou. Na copy. Na šaty. Pro Kubu. Druhý sloupeček. Svátek. Pásek. Dárek. Žluté. Třetí sloupec. Želva, mašle, půjde, vezme. A pozor na čtvrtý, nádech. Plišová, růžové, kožený, vyrazit. Důkladně jsme nacvičili nebo připravili spojení a slova, takže prosím, nyní přerušte video, ještě si to přečtěte a k obrázkům vyhledejte vhodná slova, která barevně označíte. Prosím, dejte se do práce. Vraťte se. Tak, podíváme se. Ještě na ty obrázky, tak tady je dívka z copy, takže co by se tam asi hodilo? Na copy. První sloupec, druhé slovo. Tady je pásek a teď ho nemohu najít. Jo, už mi to říkáte. Druhý sloupec, druhé slovo. V této krabici bude asi nějaký dárek. To je i hned pod tím. Tato, toto zvíře se jmenuje želva, třetí sloupec, první slovo. A ještě tady. K tomu mám najít, jaké slovo? Mašle. Hm? Mašle. Výborně. Takže doufám, že máte pořádně procvičeno. Tak si přidáme ještě čtení ano, psacím písmem. Tak, je to dobře vidět. Ještě to malinko zmenším. Tak. A když čteme psacím, tak čteme řádky. A opravdu se snažíme hlasem dupat na první slabiku, anebo tady na předložku, aby to bylo přečtené dohromady se slovem. Tak jdeme na to. Nádech. Za kubou. Svátek. Želva. Plišová. Druhý řádek. Opět se pořádně nadechněte. Nacopit. Pásek, mašle, růžové. A znova pořádný nádech. Našaty, dárek půjde, kožený. A máme tu poslední řádek. Prokubu žluté vezme, vyrazit. Cvičení přečtené několikrát a jsou zde ještě další interaktivní cvičení, která, jak už víte, použijeme v následujících videích.